Vítejte v podcastu Ukecaný pes. Tady si k mikrofonu zveme zajímavé pejskaře a někdy i kočičkáře. A kdo jsme? Tým e-shopu spokojenýpes.cz. Právě tam najdete všechno, co potřebuje váš chlupáč. A já jsem Ančí Chytilová a v těchto rozhovorech načerpáte inspiraci pro výcvik, péči a život s našimi čtyřnožci. Do podcastu jsme si pozvali Martinu Štěpánkovou, která se věnuje a závodí v psí disciplíně mashing. Martina už spoustu let sbírá přední umístění i na světových závodech. A přesto jsou její psí závodníci vlastně normální rodinní psi, kteří si po výběhu odpočinou klidně i v posteli. Věříme, že vám tento rozhovor dodá chuť se taky se svým chlupáčem proběhnout nebo projet venku na kole či s koloběžkou. Martino, já vás moc vítám v dnešní epizodě podcastu Ukecaný pes. Dobrý den. Ahoj. A první otázka je asi taková docela na snadě, protože my se dneska budeme společně bavit o mashingu. A já třeba, když se řekne mashing, tak první, co mě napadne, jsou psí spřežení, Aljaška. A tak bych byla ráda, kdybyste mě a taky našim posluchačům trochu vysvětlila, co pod tím mashingem všechno se skrývá za disciplíny. Tak určitě vlastně pro spoustu lidí, když se řekne mashing, tak přesně, tak je to takový ty severský pláně, uhánějící spřežení. A je to vlastně, když to vezmu, tak mashing je vlastně sportovní disciplína, sport, vlastně, která vlastně čerpá vlastně stažní síly psů, že vlastně pes vlastně táhne mašera, toho člověka, který vlastně buď jede na sáňkách, na saních, na lyžích. Takže vlastně jakoby je to vlastně běh, kdy vlastně vás pes táhne svojí silou. Mně třeba přijde, že na tomhle sportu je dobré, že kromě těch disciplín, kde fakt je potřeba mít těch psů X, tak jsou tam disciplíny, kde vám stačí vlastně jeden chlupáč. No, vlastně mašin se rozdělil jakoby na individuální disciplíny, což je vlastně jeden, maximálně dva pejskové, a potom vlastně jakoby spřežení, a to je od těch dvou nebo od třech psů vlastně víš, to jsou potom podle počtu jsou 4 spřeží, 5, 6 spřeží. No a vlastně ten mašin ještě vlastně je rozdělený teda na, jezdí se podzimní sezóna, kdy vlastně individuálové používají buď svoje nohy, to je canicross, že vlastně běží za pejskem, nebo je vlastně bikering, že vlastně pes vás táhne na kole, nebo je scootering, kde je vlastně speciální koloběžka, která vlastně je taky tažená buď jedním nebo dvěma psy. A potom, když má člověk víc pejsků, tak vlastně je toto spřežení a vlastně spřežení na podzim jezdí na kárách, 4, 3. No a vlastně zimní období, vlastně zimní jakoby pro nás jakoby hlavní, tak tam vlastně individuálové vlastně vyměňují kolové disciplíny za lyže, což je vlastně kategorie scaring, a to taky se jezdí s jedníma nebo s dvouma psama. A potom je tam ještě taková královská, naše úplně nejlepší disciplína, co já mám vlastně nejradši, tak je to vlastně, jmenuje se to kombinace nebo půlka, to jsou takový speciální jakoby boby se zátěží, kdy vlastně ten pes stáhne 2/3 svojí vlastní váhy a zatím vlastně jste ještě zapřežený jako lyžař. A vy jste teda individualistka, jestli tomu dobře rozumím. My jsme individuály, protože určitě já nemám jakoby možnost za první mít jako doma víc psů. A popravdě jsem si to teda vyzkoušela, ale mně prostě se líbí ta jízda na těch lyžích. Já miluji lyže a miluju tu půlku, takže vlastně já jakoby určitě zůstanu věrná individuálu. Já jsem si říkala, jak vlastně jste se k tomu dostala, protože ono už je to docela pár let a já si pamatuju, že jsem četla, když jsem byla mladší, tak 15 let zpátky časopis Pes přítel člověka jsem vždycky hltala. A úplně si pamatuju, že jste tam někde byla na fotce, že jste tam měla pitbula a už tenkrát jsem to vaše jméno zaznamenala v těch reportážích. Takže jak jste se k tomu tenkrát s tím pitbulem dostala? No, to já vždycky ještě jde takhle, když se mě ptají lidi, tak první, co říkám, přesně, otevřela jsem si psí časopis a byl to taky Pes přítel člověka, který jsem v té době taky hodně jakoby četla, a vykoukla tam na mě vlastně reportáž z závodu v Hustopečích, což je vlastně Hustopeče u Brna. Byl to vlastně jakoby poslední závod sezóny v březnu, kdy vlastně mašeři jakoby už končí tu sezónu, přes léto se vlastně netrénuje. No a hrozně mě to prostě úplně nadchlo, protože v té době vlastně s tím pitbullem jsem dělala sportovní kinologii, tahali jsme různý tyhle ty silové disciplíny, pooling. A hlavně ten můj vlastně pitbull, ten Duck, on byl hrozně úplně, on byl natěšený prostě na všecko, co člověk mu vlastně vymyslel. Hrozně ho všechno bavilo, ať to bylo od aportování, stopování, obrany.
veškerý tah, tak jsem si říkala, no to by bylo úplně super. V té době já jsem vlastně ještě trošku běhala, jako atletiku jsem dělala, takže jsme to právě jeli zkusit a vlastně to bylo v roce 2002. No a od té doby to tom tak nějak trošku lítáme, no. No. Takže tímto děkujeme redakci časopisu Pes přítel člověka za inspiraci. A já pak vím, že vy jste pak přesedlala vlastně na plemeno Evropský saňový pes. To jsou takový docela mašingový bombeři, mně přijde. A proč jste se k ním vlastně takhle přiklonila, že už jste neměla dalšího pitbula? No, já vlastně ten sport, vlastně když jsem začala ten mašing vlastně dělat, tak teďka tuším, to byly asi 3-4 roky, jsme to vlastně s tím pitbulem spolu vlastně táhli. Jakoby na ty začátky to bylo úplně super, protože vlastně člověk získával ty zkušenosti. Tím, že ten pitbull byl opravdu takovej, byl to, jak to já říkám, ranář, měl obrovský srdce a tu chuť běhat, vyhrávat, byl nekonfliktní, byl fakt úplně úžasný. Ale na jakoby tu úplně špičku neměl tím, že on byl hrozně malý oproti těm evropským saňovým, tak jakoby v té době opravdu měl krátké nožičky a byť tam dal srdce a všecko, tak to prostě nestačilo. No a jak to tak bývá, že člověk chce být lepší a lepší. No tak jsem si říkala, tak třeba s tím evropským saňovým bych byla ještě lepší a vyrovnala se vlastně té špičce. No takže jsem si vlastně 3 roky jsme čekali na moje vysněné štěňátko, protože jsme vlastně vybírali správně jako rodiče, aby opravdu to bylo jakoby to nejlepší v té době. No a po 3 letech, která se nám narodili, štěňata, z kterých jsme si vlastně nechali, ne mě teda, ale jako chovatelům, tak jsem si vlastně nechala prvního svého evropského saňového psa. A povedlo se to? Ta představa vlastně, jak jste doufala, že vás to posune ještě dál? Určitě, určitě. Já vždycky každému říkám, že kdo vlastně neviděl naživo evropského saňového, tak no, to jsou vlastně jakoby kříženci ohařů. Tak prostě ty psi jsou úplně, pro mě to byla hrozný právě skok dopředu, protože on měl to srdíčko správný, tu chuť vyhrávat. Napadá mě, my se teďka vlastně bavíme o historii, tak jaké ty saňáky máte doma teď? A já teda posluchačům prozradím, že vy jste mi je ukazovala na obrazovce, takže já už jsem viděla, jak tam leží spokojeně v pelechu, tak jestli nám je můžete trošku představit. Tak teďka máme doma 4 evropský saňový psi a vlastně jsou to všecko, to jsou jakoby potomci toho mýho prvního, toho vlastně Pinkyho, tak buď to jsou jeho, máme vlastně Nika a Terry, to jsou sourozenci, což jsou vlastně jeho syn a sestra, dcera teda, a tím je 8, potom máme vlastně teďka v květnu 5letého Greje, což je vlastně zase syn té naší Fenky. A teďka máme nejmladšího 10měsíčního Tora a to je vlastně ještě jaký nový. Takže si držíte tu generaci pěkně Pinkyho. Pinkyho geny jsou tam někde stále, tam válí na pelechu a závodí. Jak vlastně ale vypadá ten trénink takového psa? No, když je závodní sezóna, tak třeba se snažíme těch 3x nebo 2x týdně, když po víkendu jsou závody, tak 2x týdně, aby trénoval. Pak jsou závody, pak máš odpočinek. A to je vlastně normálně ráno dá se ty pejskovi se dá napít, aby se zavodnil a začíná se, když teda řeknu, když se začíná třeba před sezónou, většinou se začíná třeba koncem srpna, když už nejsou ty teploty veliký, aby se ty psi nepřehřívaly, tak se začíná třeba, nevím, na 2, na 3 kilometrech a vlastně to postupně navyšujete až vlastně do nějakých těch 5, 6, 7 už je taková ta, to už je třeba listopad, už jakoby na hraní, ale těch 5, 6 kilometrů ty podzimní závody se většinou jezdí. No a je to vlastně, dáte psa do auta, jedete na trénink, pes se vyvenčí, zapřáhnete, pes si to odběhne, dáte mu napít, jedete domů, no a pes si lehne, tak pes spokojeně leží, jako teďka ty naši a opravdu jsou jako hodní, jim to stačí, že se prostě proběhnou a když nemají jakoby tréninkový den, tak je to prostě úplně jako každý jiný pejsek, prostě jdete s ním ven. Oni taky opravdu třeba ty naši nemají, teďka když vlastně nejsou závody, tak se přiznám, že ani to flinkáme, nezapřeháme, prostě opravdu je to pro mě takový, že si užíváme tu v uvozovkách svobodu, že prostě s tím se můžete jít, že oni jsou šťastní, jestli jdou běhat v postroji nebo na volno, jim je to úplně jedno, oni prostě jsou rádi za to, že jdou s vámi a že si vlastně užijou to, že prostě můžou někde běhat a portovat a v létě plavat a je mi to
je mi to prostě jedno. Mě by zajímalo, jak se trénuje všechno ostatní, kromě té kondice, co vlastně naběháváte, třeba hromadné starty, nebo aby zatočil vpravo vlevo. Mně to přijde, ty hromadné starty, jako totální adrenalin. A jak vlastně toho psa naučíte, aby poslouchal na takové ty jako kontrolující povely? Do hromadního startu jde už vlastně pes, který trošičku už je jednak zatáhaný v postroji. Když člověk začíná s mladým štěnětem, jako my třeba ten 10měsíční, tak vlastně dostane, že první postroj, my teda v těch 8-9 dostává první postroj. Ten je teda výjimka, ten je, že ještě chudák ho neměl, ale to jedno, v těch 9 dostává postroj a jdete s ním vlastně třeba na procházku a v tom třeba máte, já nevím, třeba 300-400 metrů s ním běžíte, pak mu sundáte postroj, on si běhá. Jo, že vlastně to jsou krátké vzdálenosti. Když takový to, že opravdu se seznamuje s tím postrojem, že si nemá ničeho všímat, nemá čůrat, očuchávat, běžet prostě dopředu a vlastně vystartujete a tam, kde skončíte, sundáváte postroj a už ten pes má volno. Tak tím vlastně jakoby my už štěňátka začínáme. No a pak vlastně postupně, když navyšujeme vzdálenost třeba, já nevím, na kilák a půl, no tak už vlastně máte, že na té trase máte nějaké odbočky. A tím já třeba vždycky říkám, ten, kdo má dobrý nohy, dobrý kolena, zdraví, tak je třeba ten kanikro super, že vlastně na ten začátek, že vlastně máte volné ruce, že vy si můžete tu šnůru naručkovat, můžete ho třeba navíst na tu zatáčku, nebo když dělá třeba nějakou, že by třeba chtěl někde něco čuchat, tak furt prostě ho můžete těma rukama, když to na koloběžce ne, že jo. Takže tam je to takový, že kdo může třeba fakt jako zdravotně s tím pejskem běhat, tak je to úplně super, že vlastně na to zaučení do toho postroje je to parádní ten kanikros. No a takže vlastně pak, když, nebo i třeba když jdete na vodítku, a tak si vybírám třeba cestičky a vlastně mu furt říkáte, jdete doleva, tak ho vodítkem, jdeme ho. Pak to třeba změníme a chodíme jakoby kolečko a furt mu zase říkáte, a jdeme G. No takže povely a vlastně k tomu, jak jsem říkala, že třeba beru i toho psa na volno, který je opravdu před ním, ten se třeba začuchá, teď nás jakoby předbíhá a ten mladý vlastně se učí, jo, a je to už vlastně pak, když při tom závodě vás někdo předbíhá nebo vy někoho předbíháte. A jak jste zmínila ten hromadný start, tak vlastně potom jsou úplně super, kdo má třeba možnost trénovat ve skupině, že jsou třeba teďka po republice spoustu tréninkových skupin. Je to právě pro ty mladý psy, i pro tyhle ty psy, který jsou třeba, se to učej, nebo říkám pro ty rasy, nebo i pro psy, který jsou třeba zkažený. Že třeba je napad nějaký pes při tréninku, někde třeba na volno, na louce a už třeba buď se bojí předbíhat, zkouší se tam právě to předbíhání, i ty hromadní starty, že třeba se za začátku startuje třeba po dvou, nebo po třech, když ty psy to v hlavě zvládnou a opravdu to jakoby ustojí, tak vlastně potom, a hlavně říkám, ty psi už potom ani neřeší, jestli startou ve dvou nebo v deseti, už jim nevadí, že ty ostatní psi štěkají, protože vlastně jim to přijde jako normální. Já si říkám, jednak se mi hrozně líbí, že vlastně tady trénink toho tažného psa je hodně o tom, mně připadá takový přirozený a že se jako nainspiruje v té smečce. A hrozně se mi líbí, jak zmiňujete to, že si lidi můžou najít partu podobných nadšenců a tam se to třeba jít naučit. A kde třeba, když nás teďka poslouchá někdo, kdo se říká, to zní dobře, tak kde tady tu partu vlastně může najít? Jsou to nějaké facebookové skupiny nebo nějaký konkrétní web? No tak určitě dneska asi každý má Facebook. A na tom Facebooku, když si zadá Canicross nebo běhej se psem, nebo opravdu těch skupin je spoustu, vždycky tam nějaký tenhle ten název je a napíše, helejte se, já jsem odsud, nevíte, kdo by třeba se mnou běhal. A fakt jako ty lidi fungují, že jakoby mezi sebou si ty kontakty dávají a je to hrozně fajn. Děkuji tady za ten tip, to je úplně bezvadné a co mě k tomu vlastně napadá je, že když teda se rozhodnu to vyzkoušet, jdu se nachytřit, nainspirovat k ostatním, tak jestli třeba je něco, nějaké časté chyby začátečníků, nešvary, něco, co dělají lidi na začátku tady s tím sportem vyloženě blbě s těma psama, jestli to můžete třeba ze svého pohledu nějak pozdílet, co si o tom myslíte? No, já si právě myslím, že teďka v této době je úplně hrozně jakoby fajn, že mají právě možnost, když jako začínají a neví, jo, že se fakt můžou zeptat, jo, že opravdu... A vlastně začíná to nejdůležitější, vždycky říkám, když začnou s tím pejskem, tak právě na to se spoustu dotazů lidí ptá, je vlastně první, co vybírá, je postroj pro psa. Důležitý je, aby opravdu člověk vybral pro toho psa prostě ten postroj, který opravdu mu sedí, protože když, aby ho opravdu nikde nevodíral, netlačil,
protože to opravdu potom ta zkušenost, když máte psa, který mu dáte postroj, který ho pod paždím spálí, prostě mu opravdu nesedí, tak mu to vlastně znechutíte a najednou ho něco bolí a není to vlastně ten požitek, že jo? Toho psa najednou vlastně zradíte. Potom určitě zase, když má pes třeba nějakou, na nějakém povrchu trénovat, zase určitě tam jsou takové informace, že by pes neměl běhat na asfaltu, jo, zase, že by měl mít takový a takový měkký cesty. Když už má třeba nějaký úraz na face, tak existují botičky pro psa. Jestli se chce posouvat někam třeba vejš, závodit, tak pak už jsou to takové ty metody, jak třeba prodlužovat ty tréninky, aby ten pes prostě, to jak u lidí, že? Když člověk bude trénovat na sobě jako atlet, tak má tam nějaký ty postupy, že nejdřív máte objemy, že nabíráte objemy, sílu a pak z toho vlastně máte tu rychlost, tak víceméně to stejné je vlastně u těch psů. Já si říkám to, co vlastně říkáte, jak moc je to platné i pro člověka, pro toho mašera, jestli třeba je to i přesně nutnost pro tu člověčí část týmu. No tak asi by to určitě mělo tak být, že jo. Já je pravda, že já jsem tomhle tom, když to vezmu sama na sebe, jakoby hrozný flink, že jakoby se snažím to gro opravdu věnovat fakt těm psům. A je fakt, že teda teď s těma dvouma dětma je to úplně, takže je pro mě důležitý prostě, aby ty psy měli všecko, aby měli kvalitní jakoby všechno na ten trénink, aby opravdu otrénovali, byli jakoby spokojení. A je pravda, že jakoby sebe strašně šidím. Takže vždycky opravdu každému říkám, trénujte, choďte běhat, udržujte se, protože opravdu jako to potom bolí, no, ten kanikros jako pro toho, kdo netrénuje, opravdu bolí. Přijde hezké, že vlastně říkáte, já jsem tak trošku flink, ale přitom, když se podívám na vaše výsledky, tak mně přijde, že celé to roky, co závodíte, tak se vám strašně dobře daří. A já jsem si říkala, jestli je to právě tím, jestli máte pro sebe nějaký speciální tréninkový program, abyste se udržovala neustále fit, nebo čím to jako je? Nebo je to těma psama, že v nich máte takovou podporu nebo zkušenostma? No, tak zaťukám, ale zatím mi jakoby zdraví sloužil. Ale je pravda, že jakoby roky přibývají. Je to každý rok horší a horší. A zase mi je právě líto, že říkám, že se člověk vidí právě ty psy doma, tak vám to prostě nedá, no. Že prostě jako oni chtějí, že jo, a teď vás kolikrát nakopnou, že si říká jako pojď, no taky tam teď máme tady 5 cm sněhu, prostě půjdeš, jo, takže a pak člověk jako dnes nechutí, ale je pravda, že potom, když přijde, tak máte takový ten hezký pocit, že prostě oni jsou spokojení a já jsem taky konečně jako něco pro sebe udělala, ale jako je pravda, že jako říkám, no, je to. Já prostě ten sport miluju, protože ty psi prostě člověk bude mít, já vždycky říkám, psi budu mít celý život. A jakoby pro mě teďka momentálně tím, že říkám, mám už ty rodinné povinnosti takový, že toho času opravdu je teďka málo, tak jsem ráda, že je mám, že mě opravdu vykopnou, že můžu s těma psama jít ven a že aspoň tu půl hodinu s nima prostě někde se, nebo jo, a že oni jsou potom spokojení. Takže to jako pro mě je to takový, že jsem potom taky i já, jakoby, no, tak jako dobře naladěna. Oni jsou takový motivátoři. Zvíčná, ale dobře naladěna. Jak zmiňujete, Marti, tu rodinu, tak jak se celé to vaše závodění, trénování změnilo vlastně, když se vám narodili děti? No, je pravda, když byl první, vlastně já mám 8letý, od 9letýho kluka a 3,5letou holčičku. Tak je fakt, že při tom jednom dítěti je to furt takový, že vlastně, že babičky pohlídají. Když třeba jako neberu tréninky, tak to se člověk vždycky, že se vystřídáme s partnerem. Takže to jakoby se dalo s tím jedním dětskem. Je pravda, že potom pro nás s tím, že pro mě hlavní disciplína ta zima, tak to je taky už to komplikovanější. Ale já vždycky říkám, když se chce, tak jde všecko. Nebo prostě musí to jít. A takže s tím jedním to nebylo takový, vlastně ty děti s náma vlastně cestují od 2 měsíců, malá ve 2 měsících už s náma byla v Itálii, prostě jako opravdu jezdí s náma. Je pravda, že vlastně, když se narodilo druhé dítě, tak už je to prostě náročný v tom, že vlastně to první dítě nezůstane samo v autě, aby pohlídalo tu malou a v té zimě potřebujete, aby ten partner vám venku přidržel ty psy nebo prostě, takže je to takový, že oblíkat děti za každého počasí ve Vánici, ve Fujavici s náma. A je fakt, že oni víceméně jako
tím asi, že to mají odmala, tak si nestěžovali. Vlastně jakoby s náma fakt proplouvají celou, vlastně celou dobu, ať je to podzim, jezdí s náma vlastně po celém světě, co jezdíme my, tak do té doby teda nešel do první třídy, tak to bylo takový potom už omezený, že třeba jela babička, ale jinak jakoby je to náročný s tím časem, že, jo? Že vlastně nemůžete, nemáte ho pro sebe, ale musíte, že jo, nejdřív obstarat ty děti, hlídání a takový, a pak vy si můžete rychle. Takže v tom je to takový, že opravdu na prvním místě teďka momentálně jsou prostě ty děcka a ty psi vždycky musí počkat, než teda si uděláte to svoje, což to, ale říkám, jako jinak v tom tu překážku nevidím, protože říkám, my vlastně vozíme všude s sebou, celou zimu s náma vlastně jezdí, takže je to takový, že jakoby jsou s náma, no. To možná i teďka uklidní spoustu nějakých mladých pejskařek, které se třeba toho zdráhají, bojí, že když se pořídí děti, tak skončí jejich život, včetně toho pejskařského, tak vy vlastně říkáte, že tak být nemusí, tak to děkuji za tuto podporu pro holčičí pejskařky a závodnice. No určitě, jako určitě někoho jakoby k sobě žilo, protože jako sám člověk by to asi jako nedal, ale říkám, když má prostě někdo toho druhýho nebo babičku, já vždycky říkám všechno, když se chce, no to prostě... Sice to je, stojí to víc úsilí, ale je pravda, že jako člověk s tím počítá, my jsme děti chtěli, s tím, že samozřejmě jsme věděli, že jako to bude náročný, ale říkám, nejlepší je hláška našeho syna, když se ho ptali, no a co, až budeš veliký, budeš mít pejsky? Ne, nebudu. Takže tam to bylo jasný. A když se ptali naší malýho, jako tý tříletý ve školce, tak ta je zase právě úplně jiná, to je celá já, protože ta si ta zapřáhá s náma, teďka vlastně letošní zimu už jezdila v saních, jsme jí vozili a ta zase k těm psům má úplně jiný vztah. Přitom vlastně oba vyrůstají stejně jakoby s náma s těma psama, ale je pravda, že každý je úplně na jinou notu naladěný, že jako ten vlastně Péťa, tak ten jako má je rád všecko, ale nebudu mít psy. Ne. No a naše má tak to jo, no, tak by tahala všechny tady za, jakoby, máte, takže vesmír je u vás ve smečce v rovnováze, bych tak řekla. A já si i říkám, když takhle zmiňujete, že jezdíte vlastně jako celá rodina takhle po světě po závodech, tak je nějaké místo, závod, nějaký zážitek, který je pro vás něčím speciální? Jako pro mě určitě, jakoby co byl, mám dva vlastně takový srdcový, a to určitě bylo moje první mistrovství v roce 2010, 11, teď nevím. Bylo to vlastně mistrovství v Norsku, v Holmenkollenu. My jsme právě s tím mojím prvním Pinkym, s tím prvním Evropákem, vlastně vyjeli na první velký závod, jakoby zimní. No a vlastně podařilo se nám tam vlastně umístit na lyžích v té kategorii Skaring a získali jsme vlastně naši jakoby velkou první zimní medaili, stříbro. A hrozně, to bylo hrozně pro mě fajn, protože já v té době říkám, v té době jsme na těch běžkách byli úplně začátečníci, úplně to bylo takový vtipný, jakože opravdu člověk oproti těm Skandinávcům, který vlastně, že ty holky mají prostě své týmy, který mažou lyže a práškujou lyže a to já v té době jsem vůbec člověk, jako byl fakt úplný outsider, takže to bylo takový hrozně vtipný a hlavně v tom Holmenkollenu, kdo tam třeba byl a ví, i jako třeba z televize, když tam jsou lyžaři, tak ta trať je tam strašně těžká, je to prostě samý kopec. A já, když jsme se tam přijeli, když jsme se to tam jeli projet bez psů, tak já jsem opět brčela. Říkala, tady umřu, to nemůžu v životě s tím psem. No a o to prostě větší bylo a hrozně bylo fajn, že vlastně oni Švédi, Norové mezi sebou samozřejmě jako moc, že jo, jsou to takový rivalové. A tenkrát právě mi tam ta švédská reprezentace nám hrozně fandila. Že vlastně Evropanka, jo, prostě Niemann a nám se fakt jako podařilo, opravdu to byl prostě pro mě hrozně hezký zážitek, moje první medaile, taková cena a vlastně ještě ke všemu nám to vlastně předával ten korunní princ norský a on, čím se jmenuje, takže pro mě to bylo úplně takový jako hrozně hezký. No, takže to byly takový moje první začátky, no a určitě moje srdcovka tak bylo vlastně s mým nejlepším psem, co jsme měli, Týníka, tak jsme vlastně vyhráli teďka ve Francii
2019 v Desans, tak jsme vlastně, tam se nám podařilo vlastně jako první Češce, co jsem vyhrála tu královskou disciplínu, tu půlku, tu kombinaci. To je vlastně, ona je kategorie půlka, že tratě jdete jenom s půlkou 15 km a pak je právě ta královská kombinace. A to vlastně máte rozděleno, že jedete hromadný start s tou půlkou a vlastně jedete se půlku tajem, takže třeba 7,5 km s tou půlkou, pak přijíždíte do těch boxů, tam vlastně vypřaháte tu půlku, ty sánky necháváte je vlastně v těch boxech a s tím pejskem jedete tu stejnou tráť už jako s carry. Takže tohle to prostě jako se ještě nikomu u nás za ty leta, co vlastně ten mašín u nás se nepodařilo. A takže to vlastně pro mě to bylo tohle ten závod, ten se asi nic nepředčí tady tomu závodu, protože vlastně ten se nám ještě den předtím se nám podařilo vyhrát s druhým sem, s tím Grayem se nám podařilo vyhrát skering a s tím Minkem právě potom tu kombinaci. Jak je to vlastně v těch skandinávských zemích s tím mashingem? Mám si to představit, že tam opravdu je ten sport masově populární, něco jak u nás třeba hokej? No, tak určitě je to populárnější než kdekoliv jakoby v Evropě, protože fakt jakoby tu základnu oni tam mají nastavenou, i třeba ještě vezmu od těch juniorů, opravdu tam těch juniorů mají plno, protože tím, že oni tam mají ty možnosti, mají tam ten sníh, mají tam, nemají vlastně ty problémy, jako třeba my tady, že hledáte místo, kde s tím pejskem můžete trénovat. Jo. Tam oni mají opravdu svoje třeba tréninkové kempy, kde opravdu si dělají svoje traily, jo, že opravdu v tomhle tom to mají strašně jednoduchý a tu podporu vlastně od těch svazů a jak to řeknu finanční nebo materiálovou možnosti, ty podmínky prostě mají úplně jiný než kdokoliv jakoby z Evropy nebo takhle. No. Protože třeba u nás opravdu je problém jakoby s tím sem někde do těch hor zajet, aby opravdu tam na vás neřvali, že prostě přitom naši psi neběhají ve stopě, vlastně, že my bruslíme, takže ty psi vlastně běhají na tom bruslícím pásu. Ale je pravda, že jakoby těch možností je strašně málo, že jakoby na ty tréninky, v tomto my máme hroznou právě nevýhodu, jenom jako Češi, ale spoustu zemí, že jako ty Skandinávci tohle to mají strašně jednodušší. Jak už jsem zmínila, oni mají opravdu tím, že vlastně oni jakoby začínají jako lyžaři, jsou to lyžaři, tak ten běh se psem už potom oni neřešejí. To už je takový jenom přidružený, ale vlastně mají ty svoje týmy, opravdu, který se starají o ty závodníky, jo, že opravdu vám nachystají prostě spoustu lyží. To je opravdu už takový jak profi. No. To u nás jako každopádně není a nevěřím tomu, že to někdy prostě bude. No. Takže u nás je to pořád takový jako koníček. Kdo má na zimu peníze, tak je to pro něj drahý koníček, jak já říkám. Protože opravdu jakoby cestovat, my třeba z nížiny, cestovat opravdu do hor, když potřebujeme opravdu na zimní závody natrénovat, tak je to řehole. No. Protože tím, že třeba u nás sníh opravdu není a jezdíme a teď vy potřebujete třeba na tu půlku, opravdu ten pes se nedá připravit za sucha. Tam prostě ten pes potřebuje tu půlku, vy potřebujete s tou půlkou natahat. Jednak prodloužit na kilometry, ale vlastně i tahat tu zátěž. Nemůžete mu naložit 23 kg a dát mu 15 kilometrů. Takže o to je to prostě těžší. A když to tak vezmu, že třeba nás jedna příprava na ten jeden závod, když třeba řeknu od konce prosince, když třeba napadne na horách sníh a závody byly třeba koncem února, tak za ty 2 měsíce nás to stojí třeba 14 výjezdů do hor. Jo, prostě 13x, 14x se točíme, dáme tam třeba 2 tréninky, jeden večerní, jeden ranní, člověk jede domů, do práce, když to pak zase se tam vrací za 3 dny. Je to hrozný. To já vždycky už jsem, jako kolikrát člověk si říká, že opravdu už je to taková řehole, že vlastně v tomhle tom ty Skandinávci to mají úplně super, že ty tratě mají prostě všude, že jo, tam opravdu kolikrát člověk to vidí z těch fotek, ví, že z baráku, jo, že nemusí řešit spoustu, by tady 4 hodiny se člověk hrká do hor, aby si 20 minut odjel na sněhu a takže jako v tom, jako říkám, že ten člověk, kdo opravdu nemá tyhle ty možnosti a podmínky, tak je to, ta zima je fakt jako prostě těžká. A já jsem i teďka v podcastu se bavila se závodníky, ať už z agility nebo ze sportovní kinologie, kde tyhle disciplíny vlastně úplně stojí.
a těm psům jako kdyby unikaly Pár, nějaké závodní sezóny. Jasný. Tak jsem se chtěla zeptat, Marti, vás, jak je to vlastně v Mašingu, jak to tam máte vy teďka, už poslední rok vlastně s covidem? No právě to je úplně to stejný. Na jednu stranu je to prostě fakt nešťastný v tom, že vlastně ty psi vám stárnou. A vlastně nejhorší je, že opravdu já třeba teď momentálně mám toho mladého, tomu je vlastně 5 let v květnu, jo, opravdu má takový ty nejlepší leta. A když to vezmu třeba do 7 let a pak opravdu ty psi už jdou potom hrozně jakoby dolů, protože když třeba teďka beru i zimu nebo i ty podzimní koloběžky, tak tam opravdu už ten 7letý pes už je jakoby, nechci říct v uvozovkách za zenitem, ale třeba co se týče jako rychlostního, jo, protože opravdu 2letý a 3letý pes ty rychlosti má samozřejmě nabombený oproti 7-8letýmu. Takže pro nás je to fakt neštěstí v tom, že ty psi stárnou strašně rychle. A vlastně jako najednou tady jsme mu ubrali rok života a příští rok už mu je 6 a když to jako budu brát na tu zimu, tak vlastně, že jo, tam on poběží 15 kilometrů třeba na lyžích a opravdu v těch 6 letech už je to zase znát, jestli 5letý nebo 6letý. Takže myslím si, že jakoby v každém psím sportě, kde vlastně ten pes jakoby stárne, tak to určitě uškodí, že jako je to fakt škoda. No. Samozřejmě, když to vezmu z druhé stránky, zase teďka pro nás, pro mě je to teďka takový to tím, že je distanční výuka, děti jsou doma, tak pro mě zase je to ušetřený v tom, že člověk nehrotí tolik ty tréninky, nehrotí takový to fakt ten stres, že jako jo, musím tohle. Takže já zase jsem v tomhle tom jsem si jakoby odpočívám, nebo zase vidím tu stránku, že oni jsou spokojení, že člověk jakoby si s nima užívá ty procházky, užíváme si to kolo, že opravdu každý den nebo v obden jedou. Ale jako říkám, no, nám třeba chybí fakt jako v tom, že třeba i na těch závodech, že se nevidíme s těma lidma, je to takový, jo, už je to fakt to trvá strašně dlouho, že člověk, i třeba bychom si udělali nějaký jako tréninkový nějaký třeba víkend, že bychom se sešli, prostě ty psi by se jakoby v uvozovkách zazávodili, potrénovali bychom spolu, prostě člověk by jakoby zase přišel na jiný členky. V tomhle tom je to fakt smutný, no. Zase v tom náš ten mladý, ten 10měsíční, tím, že teda zase se nic neděje, žádná vize zatím není, tak přesně, roste jak dříví v lese, jak říkám já, protože ještě postroj na sobě neměl, ale já vždycky říkám, nikam nic mu neuteče. On tím, že je docela veliký, tak aspoň vyzraje a běhá si na volno, takže je to takový to, ale je pravda, že říkám, ty mladí psi, co jsou doma, tak je to neštěstí v tom, že jim fakt ty leta běží. Já jsem slyšela, viděla nebo někde četla, že se zorganizoval virtuální závod. Nevím, v čem to bylo, v jaké disciplíně. Co to je? To je, že se to každý naběhá sám někde? My jsme vlastně měli, teďka když teda řeknu, bývají vlastně virtuální závody, už vlastně od loňska. Teď já si nevím, jestli to byl jenom canicross, ale teď se třeba pojede nějaký virtuální závod, myslím koncem března, kde už je i kolo, koloběžka. Je pravda, že já se přiznám, že jsem ještě žádný virtuální závod nešla. A popravdě je to, mě to asi nedokáže tak nakopnout, protože když vezmu jakoby tyhle ty podzimní virtuální závody, takže tam vlastně máte jakoby, že si najdete svoji trasu a vlastně máte třeba v propozici, že to musí být trasa na pět kilometrů. No a, ale furt je to takový, že každý má jinou trasu, jo? Že třeba někdo má, já nevím, metru převýšení víc, někdo míň, někdo tam může mít blát. Ale teďka, to jsem chtěla zmínit, byl virtuální závod na lyžích, což bylo úplně super. A bylo to právě trošku jinak podaný, než právě tyhle ty, jakoby, kolový a běžecký, že vlastně to bylo prostě na jednom místě, konalo se to na horních mísečkách a vlastně tam byla jasně daná trasa. Byla tam trasa od bodu A do bodu B, jo, cíl, jako start a cíl. Každý vlastně své hodinky měl, jo, že si to změřil a vlastně ty podmínky měl každý stejný. A byl tam nějaký prostě čas, kde vlastně jste měli třeba 3 hodiny, že si člověk odstartoval, jak chtěl, někdo mohl třeba ve dvojici, někdo třeba my třeba jsme solisti, takže myslím si, že třeba sami, aby se měl jenom nemotal, že naši psi nehonějí, takže jim je to jedno, jestli běží jako v kontaktu. A úplně to bylo super. Takže to třeba tohleto, kdyby bylo, jakože opravdu mají jakoby všichni stejné podmínky, tak to beru. Jo, že se tam na té trati se člověk poměří.
Ale takhle, když jsou jakoby různý ty terény, že si člověk vybere jinou tu trasu, jsem ráda, že asi to někdo pořádá, že opravdu jako takový člověk, když to sleduje, tak o to ten zájem je. Ale jako když je to na těch lyžích, tak jako to člověk jde rád, ale jako říkám, já ten čas asi využiju jinak. Takže vy si počkáte na rozjetí zase reálných kontaktních závodů. Já nám teda všem držím palce, aby se to fakt stalo. A protože vlastně naše povídání se chýlí ke konci, tak mě ještě napadá, co byste vlastně přála tomuhle sportu do budoucna? Aby to asi chytlo takovou tu správnou myšlenku, aby prostě ten sport žil furt v tom duchu, že vlastně ten pes je parťák. Ten sport je vlastně hlavně o těch psech, že vlastně je to furt jakoby kombinace člověk-pes, je to taková ta dvojice, že aby se z toho nestalo nějaký, nevím, jak to jako říct, ale jako nevraživost to ne, ale prostě, aby to bylo furt v takém tom duchu, že vlastně si to jdete prostě užít. Jako určitě to nebude žádný sport, z kterého by se člověk živil, ale pořád je to prostě jakoby zábava a člověk z toho musí mít požitek, no, že určitě jakoby musí mít z toho tu radost, že vlastně toho psa vašeho to baví a je to, myslím si, že to je jako u každého psího sportu, že vlastně to gro je ten pes a vlastně pokud toho psa to nebaví nebo prostě z toho nemá fakt tu radost, tak si myslím, že to nemá smysl asi provozovat, takže určitě si myslím, že jako třeba teďka fakt je ten boom, ten canicross, protože spoustu těch lidí, což je hrozně fajn, jako byť já jako vždycky trpím na tom canicrossu a ale hrozně prostě těm lidem strašně fandím, protože vlastně u toho canicrossu vlastně to je jakoby nejdostupnější jakoby disciplína, protože vám stačí fakt jenom kecky, vzít si toho pejska, dobrý sedák, postroj a takový a jdete. A je hlavně jako prýma, že spoustu jakoby těch závodů se dělá jakoby pro širokou veřejnost, že je jedno, jestli máte Evropáka, nebo jestli máte jezevčíka, nebo prostě, jo, a jakoby je to takový hezký, no, to sledovat. Takže myslím si, že za pár let si myslím, že to spřežení tady skoro žádný nebude, protože dneska člověk fakt vidí, že se nakupují ty individuálové, protože opravdu málo kdo si dovolí mít doma třeba minimálně 4 psy do spřežení, takže už jich musíte mít aspoň 5, když se jeden zraní. A je to prostě jednak finančně, že jo, náročný, musíte mít už na to, nevím, auto a takový, kdežto ty individuální disciplíny, je to takový pro lidi dostupný. Teď je takový ten trend opravdu, že ty lidi berou to, co je jakoby pro ně dostupný i finančně, i takový to, že opravdu jedete, máte závody třeba jednodenní, že nemusíte řešit ani spaní, že si to prostě užijete celý den vlastně s těma lidma, s těma psama a jedete domů a je to prostě super. Vidíme i teďka podle toho trendu, jak lidi vybíhají fakt se svýma parťákama, co mají doma, že očividně se to daří, že mně přijde, že tenhle sport je v něčem jiný než ostatní, protože je tam pořád ten hlavní element radost a pohyb a spousta těch lidí ani nejde na závody nebo na nějaké sranda závody jednou za rok a to je mi na tom vlastně strašně sympatické. No, ale oni právě, že to jsem ještě jako říkala, že vlastně je úplně super, že jak se dělají ty závody, jenom třeba ty jednodenní, nebo teď jsou i třeba teďka je super trend, ty překážkový závody pro nás úplně super, když už to mládí nám uteklo, tak jako máte takový, jako zase jsou, že fakt si člověk jako by vybere, jestli chci být super, tak budu běhat jako jo, tak jo, že fakt jsou, nebo jsou opravdu jenom pro takový ty hobíky, jo, že to není ostuda. Je to fakt jako je spoustu takových za rok, já říkám, já jsem si letos do kalendáře popsala snad pomalu každý víkend, prostě se různě vždycky někde něco koná a opravdu si člověk vybere si, co je jako dostupný, k něm, že nepojede přes půl republiky. Že třeba za nás dřív to bylo jakoby složitější v tom, že jsme fakt měli, začalo se, já nevím, koncem září a bylo třeba 5 závodů nebo 6 závodů, a to třeba o Brno, že jsme fakt jeli 360 kilometrů přes celou republiku. A teď je fakt fajn, že opravdu jakoby pro ty lidi se fakt jako spoustu těch závodů jako pořádá a pak se člověk jako vybere opravdu jako i dostupnost, blízkost a je to takový jako hezký. No. Takže my teďka říkám, nás třeba loni, už předloni nás chytli různý ty hardoky, co jsou takový ty s překážkama. To jsou taky něco A jako je Spartan Race pro lidi, jo, ne? no, a to je úplně to prostě, já jsem říkala, pro mě to je, mě to teda strašně chytlo, protože za prvý jsem to běžela s tím 8-letým, který už vlastně jakoby na klasický canicross už nemá. Tam právě za prvý, já už bych potřeba, aby měl větší sílu a jako byl rychlejší, takže v těch 8 letech, když to srovnám, když se zapřu toho mladého, tak fakt jako by nemá. Ale zase tyhle ty překážkový, ty jsou právě úplně perfektní, že tam vlastně potkáte
malí psi, velký psi, hubený, tlustý, starý lidi, mladí lidi, fakt všechno a každý si tam najde takový to svoje a já vždycky právě vlastně, když udělám reklamu, tak vlastně v Čechách se běhá v tom Opatově v září právě a tam prostě se nás sešlo, já nevím, 16 lidí na startu. To prostě bylo úplně pro mě neuvěřitelný a já vždycky sama jsem lákala takový jako od nás holky, který neběhají, který jako nebo nezávodí, ale právě jsou takový ty hobíci, že mají tu radost. Vždycky říkám, pojedem tam, je to fakt bomba. Jo, takže jsme tam loni právě jeli a hrozně úplně nadšený a s třínohýma pejskama a paní slepá prostě v ohůlkách, jo, a to už je takový zase, jako říkám, pro nás jako je to zase trošku jiná, jako jiná odnož toho mašingu, ale furt je to prostě ten běh s tím psem, že jo, furt je to takový to tomu a takže vždycky říkám, jako, že opravdu tady si člověk může najít fakt, co jako by ho na srdíčku zahřeje, co mu udělá dobře a opravdu těch možností je teďka fakt spoustu, že si říkám, že ty, jako ty lidi opravdu, ať se nebojí, ale určitě jako říkám, není to nikde žádná ostuda, že člověk začne a fakt jako těch lidí je opravdu neskutečné množství. Jako říkám to i já u nás u paneláku, kolikrát potkávám lidi, který bych ani neviděla, že tam běhají a prostě pořídili si pejska z útulku a už mají parťáka, už prostě běhají, je to hrozně super. No. Milí posluchači, jak jste slyšeli, tak vidíme se v září na Opatově všichni. Ať už máme jakékoliv psy s jakýmkoliv počtem nohou, takže to děkuji moc za tuhle výzvu, to je strašně vlastně příjemné poslouchat a konec konců, co vlastně bychom jiného měli dělat aktuálně. A Martináš, rozhovor je vlastně u konce, takže já moc děkuji za to, že jste vlastně za mě přiblížila ten mašink právě i v úzvozovkách běžným normálním lidem a pejskařům, že vlastně jste z toho mašingu tak trochu sňala takovou tu, že to náročné a jenom v horách a spřežení, že fakt vlastně končíme s tím, že mašing je taky sport pro každého. Takže já doufám, že spousta posluchačů zapřáhne svá psiska správně a prostě se rozeběhnou nebo rozjedou, jak budou chtít. Takže vám moc děkuju za sebe i za posluchače, že jste byla hostem podcastu Ukecaný pes a ať se vám daří. Já taky moc děkuju za pozvání a snad se jde uvidíme. Spokojený pes štěká i na Facebooku a Instagramu a na webové boudě spokojenýpes.cz. Tam všude jsme pro vás rádi. Tlapku na to!